Dobrý den, vážení diváci, vítejte u obrazovek. Jistě už někteří víte, že novela zákona o ochraně spotřebitele přinesla řadu podstatných změn jak pro podnikatele, tak pro nás spotřebitele. O jaké změny a také povinnosti se jedná, tak to už nám přišla říct paní Marcela Rychlová ze Sdružení obrany spotřebitelů Moravy a Slezska. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den a zdravím taky všechny posluchače. Jednou z hlavních novinek letošního roku je nová úprava mimosoudního řešení sporu. Tak můžete nám to prosím objasnit? Takže zákon o ochraně spotřebitele přinesl novinky pro spotřebitele i pro podnikatele a jak už jste správně řekla, tak jednou z těch hlavních novinek je mimosoudní řešení sporu, takzvané ADR. Jedná se o to, že pokud vstupuje spotřebitel do smluvního vztahu s podnikatelem, tak může se stát, že se vlastně nedohodnou na nějaké reklamaci, prostě na nějakém problému. A v tomto případě, kromě soudního vlastně sporu, může zkusit vyřešit tady tento spor mimosoudní cestou. Podnikatelé, spotřebitelé, kteří řešili nějaký spor, ať už se jedná telekomunikační nebo energetické nebo nějaké spory, co se týče finančních produktů, tak vlastně už znají, že vlastně máme tady orgány, které tady tohleto řeší. Je to pro telekomunikační spory, je to Český telekomunikační úřad, pro finanční spory je to finanční arbitr a pro spory, které se týkají energií, je to Energetický regulační úřad. Ti fungují vlastně už jako takový vlastně řešitelé mimosoudního řešení sporu několik let. Ale vlastně chyběl tady orgán, který by řešil ostatní spory. No a od 1. února vlastně je možné právě tady tohleto řešit a tento orgán je Česká obchodní inspekce. Takže je to alternativní mimosoudní řešení sporu a to obecně u České obchodní inspekce. Proč vůbec k této novince došlo? Co bylo cílem? Takhle, hlavně to je proto, protože jsme museli implementovat zákon na ochranu spotřebitele také Evropské unie. Museli jsme to vlastně tady tohleto, tento požadavek dát do našich zákonů, to je jedna věc. No a druhé je vlastně, soudy jsou vlastně přetížené právě tady těmito drobnými spory, tak aby se ulehčilo a aby také bylo něco rychlejšího, než je klasický soudní spor, který dneska byl v řešení třeba i 2 roky. Chtěla bych říct, že vlastně v podstatě samozřejmě, že ne, není to tak, že spotřebitel řekne, tak já mám nějaký problém, mám tady reklamaci, tak půjdu a Česká obchodní inspekce to za mě vyřeší. To tak nefunguje. Nejdříve sami musíme učinit nějaké kroky k nápravě, to znamená, že pokud mám nějaký problém, nějakou reklamaci, tak samozřejmě nejdříve jdu tuto reklamaci řešit s prodávajícím. Teprve pokud mám zamítnutou reklamaci, nesouhlasím s tím, nebo ten podnikatel se mnou nekomunikuje, tak pak teprve mohu se pokusit obrátit právě na to mimosoudní řešení sporu. Na stránkách České obchodní inspekce je k tomu vytvořena samostatná stránka. Když se otevřeme www.coi.cz, najdeme tam to ADR, mimosoudní řešení sporu a najdeme tam online formulář, který prostě vyplníme, zašleme potom, nebo vyplníme ho, odešleme, pak musíme tento formulář vytisknout, podepsat a poslat do Prahy. Vy osobně nemáte trošku obavy ze zneužívání tohoto nového systému, protože všichni víme, že kolikrát komunikovat s obchodníkem je velký problém a tohle se jeví jako docela snadné řešení pro nás, spotřebitele. Tak to musíme počkat, co ukáže čas. Já bych jenom řekla, že mimosoudnímu řešení sporu my se věnujeme vlastně celou dobu, co děláme. Ano, kdysi to byl takový pilotní projekt Ministerstva průmyslu a obchodu, do kterého jsme byli začleněni, ale i potom, pokud skončil, tak jsme se neustále tomu mimosoudnímu řešení sporu věnovali. Věnovali jsme se tak, že se na nás spotřebitelé obrátili. My jsme nejdříve posílali jakousi výzvu, kdy jsme navrhovali tomu obchodníkovi, aby pokusil domluvit s tím prodávajícím vlastně mimosoudně. Pokud teda souhlasil, tak mnohdy se stalo, že jsme i za pomoci paní mediátorky vedli tyto mediační jednání a vlastně řešili jsme. Byly to jak takové drobnější spory, ale bylo to především potom nějaké smlouvy o díla, prostě větší věci. A nerada bych se chlubila, ale musím říct, že se nám dařilo opravdu snad možná kromě 1-2 případů tyto věci řešit. Víte, mnoho těch sporů totiž ne
není ani o tom, že třeba jeden nebo druhý nechce ustoupit nebo nechce třeba vyřešit ten spor mimosoudně. Je to spíš o komunikaci. Vžijte se do situace toho spotřebitele, který si zakoupí nějakou věc, těší se, že ji bude užívat bez vad, že se objeví se nějaká vada, takže on je prostě už naštvaný jenom proto, že musí mít s tím nějaké problémy, musí prostě něco řešit, přijde do toho obchodu, mnohdy třeba trošičku z hurta se pustí do toho obchodníka, což zase obchodník se postaví do té pozice, když ty na mě křičíš, já budu taky, a je to vlastně o komunikaci. A když se potom podaří ty dva znepřátelané subjekty postavit k tomu, nebo posadit k tomu kulatému stolu a prostě vyříkat si za třetí nezávislé osoby, tak se vlastně mnohdy dojde ke kompromisu pro obě dvě strany výhodnému. A co je tedy úkolem ČOIKY? Nahradit soudní orgán anebo podporovat právě tu vzájemnou dohodu, jak vy tady uvádíte? Tady to bude fungovat, to jsem vám teď řekla trošičku praxi naší, tady by to mělo fungovat tak, že pokud tedy se nedohodne s tím obchodníkem, ten spotřebitel myslí si, že je tedy v právu, obrátí se tím formulářem na Českou obchodní inspekci, ta vyhodnotí, zda tedy je možné tady toto řešit vlastně tím mimosoudním řešením sporu, no a osloví pak toho prodávajícího. U nás to funguje tak, tedy v naší organizaci, že se na nás může obrátit, protože ne vždy chce ten spor řešit jenom spotřebitel. I podnikatel by to rád vyřešil. Takže u nás je jedno, kdo z nich to vyvolá. Tady v tomto případě, když to budete řešit přes Českou obchodní inspekci, zde se může obrátit jenom spotřebitel a ta věc by měla být vyřešena do 90 dnů. Tady bych možná ještě upozornila i podnikatele, že bych jim doporučila, aby opravdu v případě, že je osloví Česká obchodní inspekce, aby do 15 dnů reagovali, protože je potom možné, pokud nebudou reagovat, že můžou dostat i docela vysoké sankce a pokuty od České obchodní inspekce. Takže je to tak, že návrh na zahájení mimosoudního řešení sporu může podávat jenom spotřebitel. Nicméně ano. Doporučujete, aby podnikatel rozhodně poskytoval součinnost a musí se účastnit toho řešení sporu? No tak měl by jakousi součinnost vlastně projevit. Jak to bude fungovat a co bude Česká obchodní inspekce vlastně uznávat jako součinnost, co ne, to se zase dozvíme až už z praxe, protože vlastně tedy toto platí od 1. února. Máme spotřebitele, které jsme už vlastně na to mimosoudní vlastně řešení sporu odkazovali, takže uvidíme, až budeme mít zpětnou reakci. Podnikatele vlastně ta novelizace zákona na ochranu spotřebitele jim také ukládá určitou povinnost, a sice povinnost, že vlastně oni musí při nákupu spotřebitele informovat o tom, že pokud by došlo k jakémukoliv problému, takže vlastně je možné řešit ten spor i mimosoudním řešením sporu. Byť žádný spor teď momentálně se spotřebitelem nemá, ani třeba z minulosti neměl. Ten zákon ukládá vlastně podnikatelům, že musí také na svých stránkách, pokud třeba mají internetové stránky, o této možnosti informovat spotřebitele, ba dokonce by tam měl být odkaz vlastně na ty stránky té České obchodní inspekce. Pokud prodejní doklad odkazuje na obchodní podmínky všeobecné, mělo by to být uvedeno pak i v těch všeobecných obchodních podmínkách. Zkrátka, neměli by to tak nějak házet za hlavu podnikatele, ale opravdu možnost jim byla dána do konce dubna, takže vlastně už je po termínu, kdyby všichni podnikatelé upozornění pro spotřebitele o tom, že to vlastně je možno řešit i tímto způsobem, měli mít na svých stránkách, na svých obchodních podmínkách. Tady nabízím zase těm podnikatelům, kteří si s tím neví rady, že se na nás mohou obrátit, protože my vlastně i s tímto podnikatelům. My neděláme vlastně jen pro spotřebitele, děláme spoustu věcí i pro podnikatele, například školení z nového občanského zákoníku, ze zákona na ochranu spotřebitele, teď je také novelizace, takže mohou se také na naše sdružení obrátit, nebo tedy na naši organizaci, a my jim s ním rádi pomůžeme.
Takže pro podnikatele, dalo by se říct, tohle byla jediná povinnost změnit si opravdu všechny podmínky ano. ve všech smlouvách, objednávkách i ano. na webových stránkách. Ano. A upozornit na to, nebo musí opravdu o tom informovat spotřebitele, že tady ta možnost existuje. V případě nedodržení těchto povinností, jaké tam hrozí sankce? Tam hrozí sankce, myslím si, že do 1 000 000, nejsem si 100% jistá. Jsou to vysoké sankce, opravdu vysoké sankce, takže nemá cenu to podceňovat. Předpokládám, že ale díky tomuto novému systému plynou i výhody pro obě strany, jak podnikatelům, tak spotřebitelům. Tak jaké největší výhody jsou pro nás spotřebitele? Tak pro nás spotřebitele je, že pokud ta Česká obchodní inspekce uzná, že máme nárok, obrátí se na toho podnikatele, podnikatel bude reagovat, že se možná dohodnou a dojde k nějakému narovnání sporu a nebude muset vlastně se to řešit soudní cestou, protože pokud se tady toto nevyřeší, tak samozřejmě ta poslední instance je vždy vlastně ten nezávislý soud. Soud předtím ještě dá upozornění vlastně na to, že se budu na ten soud obracet, takže tak ta poslední výzva. Jak je to s financováním tohoto sporu, kdo řeší náklady? Takže v tomto případě je to pro spotřebitele zdarma a každý z těch účastníků si hradí svoje náklady, což je právě ta výhoda proti tomu našemu nabídnutému mimosoudnímu řešení sporu, protože my jako nezisková organizace to nemáme z čeho hradit a tudíž přece jenom tam požadujeme na nějakou finanční částku za pomoc při této věci. Vy už se dlouhá léta snažíte bránit spotřebitele, jak jsem v úvodu zmínila, tak provozujete několik poraden. Můžete nám ještě v závěru říci, v čem my spotřebitelé nejvíce, nejčastěji chybujeme, v čem, na čem můžeme ještě zapracovat, aby to bylo lepší? Co se dělají největší chyby, tak u klasických reklamací. Ano, a to sice v případě, že když jdu reklamovat, musí mi vlastně obchodník dát podle zákona na ochranu spotřebitele reklamační protokol, který musí mít, a ten zákon na ochranu spotřebitele přesně říká, jaké má náležitosti. A tady vlastně vždy musím uvést, jak tu reklamaci potřebují nebo požadují vyřídit. A nesmí to být neuměrné. Ano, ale když jednou uvedu do toho reklamačního protokolu, nebo ten obchodník tam uvede jakoby s mým souhlasem, že požadují opravu, pak už nelze ten požadavek měnit. Často se mi stává, že přijdou do poradny, nebo nám stává, že přijdou do poradny spotřebitele, kteří sice nejdříve řeknou, že souhlasí s opravou, protože vemte si, že pokud je to neuměrné, když máte například, já nevím, pračku, na té pračce vám praskne knoflík, tak výměna za nový kus, to je opravdu neuměrné. Knoflík se vymění a pračka jede dál. Ale oni uvedou do toho reklamačního protokolu, že s tím souhlasí s tou opravou, ale pak si to rozmyslí a chtějí novou pračku a začnou prostě tvrdit, že oni chtěli tu výměnu za nový kus, anebo chtěli to vrácení peněz. Nelze. To, co uvedete do reklamačního protokolu, to je pro to řešení toho sporu vlastně podstatné. Samozřejmě, že když mi tam odejde motor, když u té pračky, anebo já nevím, programátor, což je velmi důležité, tak tam už je to uměrné vyměnit za nový kus. Ale jak říkám, pokud je to taková drobnost, tak to přiměřeně k tomu můžu také požadovat vždy slevu. Například koupím pračku, která je škrábla z jedné strany, nevšimnu si toho, až když přijdu domů, protože jsem ji třeba neměla rozbalenou. A když tu pračku postavím ke stěně, tak to vidět není, ale mohu požadovat slevu. Milí diváci, tolik tady paní Marcela Rejchlová ze Sdružení obrany spotřebitelů Moravy a Slezska. Mockrát vám děkujeme za cenné rady a budeme se těšit opět příště. Na viděnou. Naschledanou.